Takže jedeme Bábovkou nahoru. Ještě pojedeme jednou, tady se jezdí dvojokruh. Napřed se jde mírnou trasou, to je tady ta pravá, a pak levou trasou nepručí. Jdeme a hrajeme. A jedeme první várku. Na Bábovce, tady místní. Ale, to je za sračku. To to nehází ty správný směry. Co to nejede nikam? Někam do prdele, jo. Jsme se seznámit na cestě. Vidíš? Kouk se jako lehli. Fuk, když to hází, ale... Na druhou. Když to hází, když bychom potřebovali. Já do toho lezl nějaký trávy. Takhle. Vtucné.